Šafránek. Co jsi myslel? Že budu někde v Aši sloužit noční? Scháníš flek v Praze? Scháním Mirečka. Jožko, doktorko, vraťte laskavě soudruhu náměstkovi ten program. Soudruhu doktore, hned to bude. Pořád lepší než v Bezdíkově. Jak to víš, že jsem v Bezdíkově? My tady na ministerstvu víme všechno. Například Mireček. Takže teď má seminář. Tak tomu říkám kariéra. To máme v oba červený diplom. Jak vidíš, jenom na barvě nezáleží. Psst. Mirečku! Dva koně, dvě svině, děti cudně jiné. Máme jsme, dívat za kruhy, co by, dajte to nějaké slovo, je zrkáno. Když jsme se v Praze učili, Vinoš povídal, že u nich doma je úrodný kraj. Já jsem nikdy neznal, co je úrodný, ale teď znám perfektní úrodný. Úrodný, to je mlíko a krev. Kluci!